Začínáme cenou Samuela Vilkovského, pro největšího hejtera Barcelony. Mm. A já, som, já tu mám jednoznačného favorita. Já mám představ si, že seš ve čtvrtfinále Mistrů, ve čtvrtfinále poháru a potom uh, a, a plus bojuješ od v Lize. A ty prostě vypadneš mm. z poháru, vypadneš z Mistrů a v Lize seš furt druhý. No, já to dal. Uh, <laughs> Jenom pánovi, který už byl tady zmíněný jednou a je to Samuel <laughs> Velkovský. Čestný doktorát Votfordské univerzity pro nejlepšího hráče zkušený pětky. Tady za mě naprosto jednoznačně, bez diskuze, Harry. Čau lidi, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl Rozkecána. Ahoj Velko. Ahoj Práža. <laughs> Velko má dneska velkou radost, takže ho podpořte v komentářích. Napište Velko, měj pěkný den. <laughs> Budeš pak mít hezčí den? Ano. Super. Tak, dneska máme jednak klasický rozkecáno, ale na hýrou pojedeme ceny DNA. Velko proč? Lebo dneska je Mezinárodní den DNA a Mezinárodní den DNA yes. je v naší komunitě velkým světkom. Yes, je přesně 25.4. Nádherný dátum. Yes. To je den DNA, mezinárodní oficiální, takže my ho samozřejmě řádně oslavíme. <laughs> je to tak, a oslavíme ho například cenou Zinčenkové ženy za nejkrajší Regilonovu ženu. <laughs> <Je to> tak. <laughs> Velmi dobrá cena. Cenu Václava Pilaža si odovzdáme prehráča, který by si pre hráča, kterého by si si měl pamětať. Dále tu máme cenu Pedriho za nejlepšího azárda. To tak dávám nástroj, těch ceny jinak yes. asi 200. Yeah. <laughs> Takže... ja, ja tam má, jedna z mých oblíbených je cena Fernanda Alonza za nejlepšího Alonza ve sportu. <laughs> yes, no, tak to je tak, dobrá. Oh. Uh... Minulý, My, roky vyhrál Jorente, mám tušit tu <laughs> Máme tu taktěž cenu Sloníka za nejlepší arzenál. Yes. Typickou cenu Liverpoolu za nejlepší Neapol. Alebo například cenu Shakiri pro nejlepšího hráča v ére 2010 až 2014 to tak, je tady, tady toho fakt spoustu, je tady i třeba cena Paula Divalu za největší talent nad 25 let. A nebo cena pro nejlepšího fanouška Manchester City. Mm. Potom je tu je máme ještě uh, cenu Anthonyho pro nejlepšího Maguirea v zálohe. to velká věc. velmi velká věc. No a samozřejmě i cenu Samuela Vilkovského pro největšího hejtera Barcelony. Yes. A nemůžeme zapomenout ani na celou cenu Tuchela za nejlepší Bayern. <laughs> to bychom <sme> nemohli vynechat. <laughs> a já ještě mám jednu dobrou, kterou můžeme prezradit. A no. na Hero Hero. Cena mudrika za ukrajinského Elangu. <laughs> <laughs> yes, <laughs> se tady velké věci. A vy... No, ne, vy, nevím, co chtěl říct, radši pokračujte. Takže, <laughs> <laughs> uh, ak si vlastně členovia Hero Hero, tak tento podcast můžete počúvať aj cez Google Podcast, Apple Podcast v predstihu. No a zároveň máme aj novinku na Hero Hero. Vychádzajú aj bonusové videá od Vilka z jeho účtu. Vychádzajú tam taktiež videa z jeho účtu v predstihu. A taktiež jsme spustili novinku uh, blogov, které jsou jednak v, vo, vo forme vlastne, akože môžete to čítať, ale aj vo forme audio nahrávky. Tých noviniek bude mm -hmm. ešte pribúdať, postupne vám to predstavíme. Jednak na Instagrame Vilkovom, našom spoločnom a jednak aj na Vilkovom účte, takže Hiro Hiro mení svoj nejaký ten vzhľad, môžeme povedať. No a aktuálne nás tam už vyše 307, takže verím, že sa vám to bude páčiť a tých bonusov je teda hodně, hodně veľa. A zároveň ještě viete, že Vilko má, alebo Vilko vlastně já. Píčo. <laughs> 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 Ježi, jak promluvíš o Vilkovi? Já si tak si hovorím v osobe. Zároveň Vilko má ještě vlastní vlastný podcast s Johnnym a aj tento podcast tam vlastně můžete počúvať live, podobně jako rozkecáno a týmový podcast vždycky v pondelok, S Johnnym nahrávame vždycky v stredu, alebo vo štvrtok. Plus Discord, komunita, to je prostě banda tupců. Sorry chlapci. Yes, yes, jako tam na Discordu se dělou velké věci, zvlášť u streamování zápasů včera, <laughs> když hráli United, tak jsem málem rozbil zeď, kterou mám v pokoji. Yes. Jsem rád, že to nebylo veřejný. Pavlis hovorí dík, pozdravujeme Pavlisa. Yes. A pozdrav, pozdravujeme, musím to vyzvihnout, vím, že to nepatří sem, ale musíme pozdravit i z Dendu. Z včera během zápasu streamoval tudíž z vlaku <laughs> a myslím si, že jako asi dobrý choj do detailů. Ale išel v kupečku a nebyl sám. Tak, nebyl v kupečku sám. Sice on měl sluchátka, ale ty ostatní samozřejmě slyšeli, co říká on, takže no to, to, to by bylo na díl. Každopádně můžu říct, že je tam spoustu zábavy. A je to tak? Tak bych to popsal, líp bych to nedal. Takže no. tak, takže budeme rádi, když se taky připojíte, teďka dneska bude bonus na hýrou vlastně, budou všechny ceny, mm -hmm. takže, takže vlastně všechny ceny, kterých je přibližně 171, <laughs> tak tak všechny tyhle ceny budou, budou teda na hýrou. Je jako, i trošku víc jako prestupová čiastka Zainza. Jo, lehce. <laughs> je to tak, akorát jsme to neto. Hmm, jak je to správný slovo, teď mi kurva vypadlo. Nevím, čo máš, takže nečítám ti myšlínky. Mm, škoda, tak nic, tak třeba příště to řekneme, ale teď mi to vypadlo. Dobre. Každopádně souhlasím s velkými, když nic neřek. Mm. Uh, no a vlastně v té uh, verejnej časti se teda pozrieme na Ligu majstrov. To bude, myslím, nosná téma. Tento týždeň vychází podcast o Chelsea, trošku zavrtáme do Chelsea, ale necháme si to vlastně pre tu Discord komunitu na večer a pre vás vlastně na piatok, kde to rozoberieme. Pozrieme se na uh, Premier League kolo ktoré sa odhrálo vlastně tento víkend. Vieme, boli tam zaujímavé výsledky, odhrásal sa aj FA Cup. už teraz vás môžeme pozvať vlastně na stredajší stream Arsenal versus City, ktorý budeme streamovat na Discorde, keďže vieme, Arsenal to opäť zosloníkoval, takže bude to poriadna jazda. A určitě to bude bude to humor. Bude to humor. A to bude asi všetko, myslím si, že Mm -hmm. Ta Liga Majstrov nám zaberie dosť veľa, dosť veľa, času a uvidíme kam však, je, sa dneska dostaneme. Ale navím, Premier League, Liga Maestro, Arsenal versus City, kľúčový zápas bojí o titul. A vieme, že aj v tej talianskej série A, teda ten Neapol je už iba výhru od titulu, rovnako ako Barcelona, skoro jednu výhru od titulu, takže prebehneme aj tam. Co je to tak, všechno co, všechno co říká Volko, je pravda, i když uh, i když občas o sobě mluví uh, ve třetí osobě, tak uh, přesto říká pouze čistou pravdu. Mm -hmm. Tak jdeme na tu ligu majstrou? Smrkal jsem ale jo. OK, jdeme na tu ligu majstrou. Já si tak ještě otevřu ty výsledky, aby som z náhodou nepomýlil nějako. Takže Jo, 18.4. môžeme můžeme začít teda zápasom Neapol AC Milano ten skončil výsledkom 1-1 yes. uh, Žirud nepremenil penaltu potom Žirud dával po té skvělé akci Rafulia následně Kvaradšelia nepremenil penaltu, v závere Osimhen z na 1-1, ale Neapolu to na postup nestačilo U... a Neapol byla okra... okrazena o jednu penaltu okradena Ano tomu se môžeme rovno dostať. Luky, jednak ten zápas, vím, že už je to nějaký vlastne týždeň, jak to uh, naši fanočky ho počúvajú dneska, ale tak jako celkovo hodnotíš ten zápas, bych my sme ho spolu sledovali a možno aj jako hodnoky celkovo, ako dopadol ten dvoj zápas, teda postupující AC Miláno. Hmm. Tak jako jsem to přál z Neapoli, že jo, to je takže já jsem tam byl hodně ovlivněný emocema a vlastně ani nevím, co to do mě vělo, ale mega jsem fanil ty Neapoli. Jakože fakt jsem to prožíval, ten zápas, jako hodně. Ale to bylo asi z nějakého toho vibu, že prostě ta Neapol si to teďka jede, tak jsem jim to přála, jak mají krutý fanoušky, tak by bylo hustý jet na finále Ligy mistrů právě tam. Mm -hmm. Jo a ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl říct, tak pojedeme na finále, pokud se AS Řím dostane do finále Evropské ligy, tak pojedeme do Říma, a vlastně členové komunity, co jsou na hero, tak budou moct s náma, kdo, kdo jakoby bude chtít nebo kdo, kdo bude mít čas a tak dále. A pravděpodobně to stejný uděláme i na finále Ligy mistrů, kde který bude jako v Miláně. Nebo takhle, nebude v Miláně, ale my pojedeme do Milána, ať už tam dostane Inter nebo AC Milán. Tak chceme to vždycky sledovat s těma fanouškama, uh, přímo v tom městě, kde se to děje, protože prostě ty oslavy by mohly být krutý a ve finále by to by mohlo být mnohem lepší, než přímo na samotném uh, samotným stadionu, kde kde se bude hrát to finále. Já jsem vám říkal, jako se včera fanoušků. oslavovala výhra Neapola proti Juventusu, teda trošku zachádzám, Mm -hmm. A bylo to totálné peklo a A to si někdo představí, když oni další týždeň vyhrají titul. Tak to bude mm. jako poriadná jazda. Celkovo ty no, taliáni teda... jsou hrozně šialený národ. Ty, jako, se... jako jo, je to tak. No, to, to jsme to trošku možná dojebali s tou, s tou Neapolí, že, že tam to jako nestihnem. A, mm. a možná už je, nevím jestli bude dávat smysl jít na to, víš, na, na to poslední kolo, kde budou předávat. Asi tak, nie, koby, asi ně. Asi pohár, ale minimálně tu evropskou, jako finále mistrů dáme určitě, protože tam se dostane ať už AC nebo Inter, já teda doufám, že teďka už to bude AC. Mm. Ale kdyby se Řím dostal do finále Evropské ligy, by to bylo skvělý, protože to jako zažít, uh, jo, zažít, atmosféru, Mourinho, Dybala, takže jako to by bylo skvělý. Tak, tak. Snad budeme fandit Římu teďka v semifinále a bylo by super potom, kdyby dokázali vyhrát to finále a my jsme to tam oslavili i s hero komunitou. Každopádně, vráťme sa ešte teda k tomu Neapol AC Milano. Uh, ako to hodnotíš celkovo ten dvojzápas? Ty si už spomenul tu ten kontroverzný faul Rafulia na Lozana, to myslím bolo. Uh -huh. Tak ako to hodnotíš? Je to prekvapenie, že AC Milano postupilo? Lebo dá sa povedať, že AC vyškolilo v úvodzovkách trikrát v rade ten Neapol. Aspoň výsledkovo v ligě 04. 4, 4 potom já, vím, já vím, já vím, no. Ale takhle za mě to spíš byla obrovská smula pro ne, protože šancí tam měli dost. Uh, teď já si nepamatuju, jak se jmenoval ten stoper, ale tam ten měl snad tři šance z, úplně z malého vápna. a Ani jednou netrefil bránu. No, ani jednu netrefil bránu. Ale Oliveira to byl David to... Beck a on myslím to hlavičkoval tam. Já ja, tak možná to byli oni dva, že mm -hmm. oni dva měli dohromady jako tři šance z malého vápna. A vím, že jeden ta, to byl asi na Rahmany dvakrát a jednou Oliveira, nebo anebo mm -hmm. obráceně. Uh, no každopádně to bylo šílený, to byly tři prostě jasný góly, který tam měl na hlavě. Kvaratřil, měl ještě je uh, strelu. Kvaračila tam měl dobrou střelu, plus jako za mě úplně jednoznačná penalta. Absolutně nerozumím tomu. Jakože, a teďka nejde o to, jestli fandím Neapoli nebo jsem fandil AC v tom zápase, ale prostě jak tohle může utíct v semifinále nebo ve čtvrtfinále Ligy mistrů? jako když je tam vár, to prostě není možný. Tam jakože z, oni opakovaného záběru je naprosto jednoznačně vidět, že Leo trefil nohu Lozana. Naprosto jednoznačně. Tam ani není, jako, to ani není diskuze, jestli možná penalta. To je naprosto jistá penalta, protože on mu trefil nohu a míče se vůbec nedotklo. On mu trefil nohu a noha Lozana se potom dotkla míče. Mm -hmm. To znamená, že tam ani nemůže být diskuze toho, že hrál aspoň míč. A Várko to neřeší tohle, to je, to je pro mě třeba... Várko to no. dokon... varko to rěšilo. Nebo Várko to řešilo, ale nevyhodnotili to asi jako zjavnou chybu. Tam. Tak kámo, jak chceš tohle vyhodnotit jako zji... nevyhodnotit jako zjavnou chybu. To hmm. je. To je jako za mě tohle naprostý skandal a zase potvrzení z toho, že rozhodčí jsou úplně v píči, ale úplně v píči. A to je každý týden v Premier League. To je fakt každý týden. Zapneš k mistru a zas tam někdo dojebe klíčový rozhodnutí. I s tím videem. A to, to sporná prostě situace byla už týden předtím v tom zápase. Mm -hmm, to no. jsem neviděl, takže to nevím. Mm -hmm. už tam bylo to, to vyloučení, které tam bylo, bylo velmi sporné. Čiže fanoušky na Neapolu můžu mít trošku také, že. můžu se cítit ukriúdení, Mimochodem, ja si teraz nájdem na facebookovou stránku Neapola, lebo ja som tam čítal taký jeden dobrý, dobré vyjadrenie a to práve sa týkalo toho, toho faulu. Takže ak mi dáte sekundu, tak to hmm. vyhľadám, lebo vyšlo nějaká nejaká oficiálna správa toho zákroku. A to ťa určite hmm, trošku tak akože som... na série, ale vyšlo to tam. <laughs> no, to som zradieť, co to budete, bude, ty No, víte, to jazda. Tu je teraz veľa tých osláv, inak oslavy na to výhrou tým Juventusom, to je totálne peklo. Takže musím trošku níž je, ale porazí tě z toho. No, já, já, už jsem měl těžký nervy během toho zápasu, že my jsme ten zápas streamovali, protože jsme brali, že Chelsea Real je prostě rozhodlej, ten, ta odveta, takže odvetu jsme právě streamovali na Discordu s, s Hero komunitou, m, právě ten zápas Neapoles AC, a to je jako, že když byla tahle penáta, tak já jsem si mohl vyřvat hlasivky a jsem velmi rád, že jsem nic nehodil do televize, takže... UEFA na svojom oficiálnom Twitteri zverejnila a označila Liao zákrok na Lozana v pokutovom území jako úspěšně defenzívný. <laughs> Príspevok potom vymazali, lebo dostali strašnou bědu. A dali to ještě s tou fotkou, jako přesně Liao trafa, no, trafa nohu toho, toho Lozana. <laughs> jak se tohle může prostě stát? To je prostě banda úplných kriplů skurvených. Jakože oh. jak se tohle může, to není, tohle se přece nemůže stát v tak, takhle, no nevím. By to je se. prostě. No nemělo by se mm. stát. A já tady vůbec nepodezívám nějaký podplacení a podobný nesmysl. Nejsme v Itálii, sice hráli Italové, ale mm. chápeme se. Ale prostě ty rozhodčí jsou prostě úplně jako neschopný úplně. Úplně mm. neschopný. A to se nebavíme o tomhle zápase. Mně je úplně jedno, kdo to pískal, protože uh, příští týden udělá film někdo jiný, že jo? Hmm. To je prostě každý týden, každý týden, totální fail. Ale totální fail, který dost možná rozhodl o tom, že Neapol se nedostal do finále. Jasně tu penaltu mohli nedat, stejně jako ACčko, ACčko, tu penaltu jako nedalo, stejně jako potom kvaračila tu penaltu nedal v pozdější fázi zápasu a tak dále. Jako samozřejmě to se všechno jako mohlo stát, ale realita je taková, že Neapol prostě byl... Uh, okradena o jednoznačnou penaltu, která by mohla úplně změnit, protože to bylo ještě před tím golem Žiruda, že jo? to prostě mohl být, mohla být penalta na 1-0 a ten zápas mohl vypadat úplně jinak. Takže... Ne, já jsem, já jsem byl fakt hodně rozhořčený a vlastně i ty když si na to vzpomínám, jak jsem se fakt zase na stranu. Mm, Rozhodnutě no, protože... samozřejmě už nezměníme, co vravíš na AC, no, jako na postupujícího. Nevím, kam tak jako teďka, jestli někdo má vyhrát, tak jako já faním AC ale um... Jako ne, nezaslouženě za mě postoupili. Mm -hmm. Z mého pohledu zase postoupili nezaslouženě. A nejenom kvůli ty penalti, ale prostě. Jasně, tak šance prostě, když je máš, tak je musíš proměnit, ale na těch šancí měla hodně. Ale podle mě ta penalta prostě byla rozhodující moment toho celého zápasu. No. Mm -hmm. Protože víš, nebýt ty penalty tak Napoleon tolik neodevře obranu, ale on nemá tolik prostoru a tak dále a tak dále. No za mě Zároveň i nějaká psychika, víš. Ten Osiemen za to zranění, potom ty vykartování, no, no. a Kiminja je. Želinsky se sa vykartoval, ksa, ne, bol to Angi sorry, bol vykartovaný. A jednoducho, možná to načasovanie formy trošku, ten Neapol nevychytal na to štvrť finále, pretože oni idú mm -hmm. suverénně vidíme, že aj teraz vládli ten zápas s tým Juventusom, Čiže tak akože všetko vyšlo, dá se povedať, že v neprospech Neapola. Hej, dá se povedať. Do toho presne ako píše Pavli z backstage, že aj prostě ta efektivita. ACčko málo šance, premenili, dovidenia. Hej, fantastický Liao, Žiru, Doťukol, dovidenia. Takže trošku aj smola pre ten Neapol, že taká zhoda okolností, no ale ACčko je tam a také žijím na tej pravé straně toho pavuka veľmi velmi faním. Jo, jako teď, jako kterýmu týmu já ja nejvíc faním, tak je jednoznačně AC Milan. Mm. Jako to suverénně to. Mm, já, bych jim hrozně přála, aby šli přes ten, přes ten Inter a, a, potom to úplně celý vyhráli, protože byl by to hezký příběh, samozřejmě mrzel by mě Ibra, že to by bylo šílený, jako, ale ve finále prostě AC je fakt klub, který v té Itálii patří k těm oblíbenějším, minimálně z mýho úhlu pohledu. A, a asi, jak tak na to jako Neapol... tu éru toho AC, toho Ronaldína, Pirla, Bekema, a všech těch hráčů, těch fantastických velkých hráčů. Pamětám si, že Didu v bráně, Maldiniho a. Mm. ne, to tak imponuje na tom mácečku. Jo, já taky, taky, mám, mám to podobně. Prostě zažili jsme tu zlatou éru toho ACčka pod Ančelotým. Mm. A. Kaka. Jo, těch hráčů tam bylo hrozně moc, to bychom mm. tady vymenovávali ještě hodinu, ale. Ale i zároveň tohle ACčko je mi prostě. Mm... Vá dneska úplně zapomínám slova, ale. Sympatické. Yes. Děkuji, <laughs> sympatický. Přesně tak. Hmm. Druhá Takže... semiši byla dvojka. Hmm. Tam to vlastně Real zvládl doma 2 -0. vonku to tě zvládl 2-0, uh, trafil se určitě raz teda Rodrigo, jak si správně pamětám. Uh, dvakrát Rodrigo teda. S tím, že Chelsea. My jsme to sledovali vlastně tak. Sledovali jsme AC Neapol, ale chlapci aj streamovali aj ten druhý zápas, takže ak byla nějaká šanca, tak jsme se aspoň na tu šancu pozreli. Chelsea opět tragická teda v koncovke. Napadne mi teda šanca Kukureju, napadne mi šanca Mudrika, napadne mi šanca Kantého a verím, že ještě nějaká tam bola. Vidíme, ako ta Chelsea hrá Frank Lampard. Koliko to má zápasov? Zatiaľ bez výhry, jak se nemýlim. Segem zápasov krát bez výhry. Ako to hodnotíš? Myslím, myslím že jsou to čtyři, ne? Čtyři? Asi čtyři máš, pravdu. jdu se Jsou to čtyři. Tak ako hodnotíš tu Chelsea, tu absolutnu nemohoucnost koncovke a celkovo to vystoupení začal pod Frankom Lampardom? Jo, no, tak zatím, no, tak jako máš čtyři zápasy, čtyři prohry, že jo, to tady atakuje Franka de Buda, no. ale no, ale reálně na Chelsea je fakt obrovská, obrovská jako deka, ale Hmm, otázka je, kdy, kdy ta deka zmizí, že jo? to je... Já ja jsem povedal, prostě pod... že jim prostě pomůže konec sezony. No, já si taky myslím. Ti hráči prostě musí jít na dovolenku, vypnout, odíchnout si, polovica kádru tam aj tak skončí. Budeme robit dneska v podcaste Keep or Sell, Přátok se na to môžete tešiť aj na YouTube, a aspoň na nějaké časti. A... Toto je prostě cesta. Môžeme se bavit o manažérovi, Uh, aký přijde, kto přijde, víme, že počet inno k tomu se dostaneme, ale hmm. prostě to je nějaká psychická deka, psychické rozpoloženie. Tým hráčům, pro mě si chyba sebavedomie. Ja viem, že kante hmm. Kukurea nie sú nějaký zakončovateli, ale v takýchto příležitostech by se profesionální futbalista pro mě nemal míliť a měl by to trafiť. Hmm. To řekně to nemuselo mít to kopnou pravou. No, ale vidíme to je v lige, že Chelsea už keď si šance vytvorí. Tak to prostě zazdí a zazdí to aj Joao Felix, zazdí to Havert, zazdí to Sterling, hoci, kto, Mudrik a tak ďalej. Potom jsou zápasy, kedy si Chelsea ani šance nevytvorí, vy ten legendární zápas s Brightonom, který jich totálně prejel a totálně ich rozjel. Real, oni môžu být reálně horší, ale oni prostě mají ty dvě šance a ty dva goly dajú. To je neuveriteľné. Mm -hmm. Je to tak, je to tak. No, jako Lekce le z produktivity ten Real Reálně v tomhle výborný, no. No, asi je nejlepší na světě, můžeme povedat, že fakt. Určitě, mm, určitě, to je jednoznačně. No. Mm, takže netypovali jsme, že by Chelsea mala postoupit, ale akože mali jsme to tak někde možno vzadu, aspoň já teda v hlave, že... Já ja upřímně ne, teda. Vůbec si nečakal, že by mohli překvapit, ani skrz tu mm. individuálnu kvalitu těch hráčů Chelsea. Chelsea? viem, že aktuálně se jim je... nedarí, ale člověk si tak povie, že ty vole, tak ten tým se Jakože já jsem čekal, že můžou třeba v jednom zápase udělat nějaký výsledek, mm. ale jako vůbec jsem upřímně nečekal, že by mohli postoupit. To teda ne, no. Jinak, aktuálně nám uh, z backstageu přišla zpráva, že uh, Chelsea uh, všetky vlastně strely v apríli 2023 jeden gol při XG 8,5 86 střel 6 zápasů. Jeden gol za april. Při XG 8,5 to, že podstřelíš XG jako. je OK, ale podstřelíš ho o 7,5, je to zůlet. A ještě větší zůlet hmm. je 86 střel s bilanciou 1 gol. Jo, no. To je, to, to je jak Antony, vole. Pekně pěkně v prdelí jinak s tou Chelsea. Mm. Ale budeme za té Chelsea si... ještě dneska ale, zbavit. ale tam je podle mě fakt velká smůla. Dostaneme se, že máme dneska potom hned po rozkecánu ještě podcast o Chelsea, že jo? takže dostaneme se k tomu určitě víc. Neho, nepojela by bych, som, že iba smola, ale aj smola, no. aby jsme byli taky možno trošku méně kritický a méně ofenzivní na Chelsea, která to bude schytávat a je tak ještě od nás asi dlho, takže <laughs> nemůžeme si fanočku Chelsea něco se... pohněvat. Postupil teda aj Inter Miláno, za mňa prekvapujúco. 3 góly doma proti Benfike, skončilo to výsledkom 3-3, doma vyhrali vlastne 2-0. O tomto zápase máme asi najmenej informácií. Inter ale odohral teda dobrý dvoj zápas, možno až na prekvapenie, s výnimkou možno toho prvého polčasu na Benfike. Vieme, že ta tá Benfika vlastne prehrávala 3-1 až závere zrovnala na 3-3, ale už im to bolo vlastne prd platné, ak to mám takto škáda takže i Inter zvládol svoj svůj dvojzápas a teda postupit do semifinále. No a potom tu máme zápas Bayern City. 1-1, Víme, že teda gól za City dával Erling Haaland. Haaland ještě ani nepremenil penaltu v tom zápase. Poslal to panu Bohu do nebes. V závěre ještě zrovnal mix penalty. Penalta taká dost prísná, ale čertober. Co vravíš na bayerníchou? A můžeme klidně prejsť i na tu ligu, kde <laughs> aktuálně Bayern je na druhém místě. S Tuchelom mm. vypadli z pohára a vypadli i v Ligě majstrov. Dá se povedať jednoznačným a možno trošku až zahambujícím způsobem. Jo, jsme to je mega ostuda prostě. Za jedna věc je vypadnout a druhá věc je vypadnout takhle. Ten první zápas sice skončil 3-0, ale úplně v pohodě to mohlo skončit 6-0. Úplně v pohodě tam nebýt zomra v bráně, tak to skončí naprostým debaklem. A ten druhý zápas jsem viděl do 75. minuty, než jsem usnul. Mm -hmm. Taky legendárně, takže... Ale zase víš, byl to domácí zápas, prohrávali o tři góly a absolutně nic. Nic, nic. Vůbec jsem tam necítil. Víš, já jsem čekal, jestli ucítím taky to, že budou mít šance, třeba dají nějakého rychlého góla, anebo minimálně budou mít jako ty šance, ale prostě nic toho, oni prohrávali 3 a hráli, jak kdyby první zápas 1-0 vyhráli. Hmm. Za, za mě obrovský zklamání, ale obrovský zklamání ten Bayern. Potom jako jak přejeli uh, Paříž, tak jsem čekal, že budou minimálně důstojným soupeřem, ale tohle za mě bylo obrovský zklamání a podle mě slovo Ostuda není vůbec jako mimo. Hlavně ten první zápas teda podle mě. No za mě celý dvůj zápas je ostuda, prostě i ta reakce dobrý, tak jako doma si zhrál zase ty jedna jedna s tím, že ještě oni nedali penaltu, ještě oni už šetřili hráče na konci, protože už to bylo jako jasný, mm. takže tam poslal jako náhradníky a gola si dal z penalty, kterou jsem teda neviděl, a ty si říkal, že byla přísná, tak mm. jako za, za, mě je to prostě ostuda, vzhledem k tomu, že si ty tam měl s tím, že pokud prohrou o dva góly, tak vyhráli. A ta, ta mentalita je jiná, prostě, když tam jedeš s tím, že že o dva goly jako prohraješ. Kdyby, kdyby, ten první zápas byl remíza, tak potom si ty je přejedou v tom a hra úplně jinak ten druhý zápas, že? Hmm. Jo no. Takže za mě fakt fa velká, velká ostuda pro, pro Bayern a jak pro Tuchla, tak pro vedení jako Bayernu. A je, že mů, mů, a je může, mě, Za mě i pro Tuchla, protože můžeme z říkat, že OK, ty vole jako uh, přišel do rozběhnutý sezóny a on reálně opostral ale všechno, co mohl. Jakože... Tak to tak v to Lize vizera. je druhé. No jako jo, v Lize, v Lize, je druhé, tady ty vole prohrává tři jedna s Kolínem. Jo, a mohu to. V Lize, v mistrů prohrál o studou ze City. O, ze City. Luki, a vypadl i z Frankfurtu. Jo, sorry, s, jo, sorry, sorry, s Mohutem. v Lize mistrů vypadlo o studou se City a v Lize s Frankfurtem. Teda v poháru s Frankfurtem. A prostě jako to i kdyby ty vole nikdy netrénoval fotbal, tak není dobrý, když za jeden měsíc vypadneš uh, jakoby to ligu ještě čertvem, jo, City je prostě fakt dobrý, ale vypadnout ty vole s Frankfurtem, to není úplně ideál. A prohrávat tady s tým jako je Mainz a hlavně, když se podíváme jako na ty výsledky Bayernu, tak to je úplně tragický. Oni, oni ztratili i minulý kolej. jenom tam měli štěstí, že to dojebal i Dortmund, že jo. Mhm. Však jako, Výsledky, počkej, já si už tady na, najdu. Sedm zápasů, dvě výhry, dvě remízy, tři prehry. A záporné skóre, myslím, zápor myslím 9-13. Jdem z hlavy. No, kámo, tady máš zápasy od té od doby, co přišel um... Tuchel, to je zápas Tuchel. Borussia Dortmundu, začíná. Jo, máš 4-2 vyhráli nad Dortmundem, pak prohráli 2-1 s Freiburgem, vypadli z poháru, v lize 1-0 porazili Freiburg, a potom prohráli 3-0 ze City, remízovali s Hoffenheimem, remízovali uh, ze City. A prohráli zmoučí. Mm. To máš jako. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zápasů a dvě výhry. Dvě remízí a tři prohry. Přesně tak, no máš prostě víc proher, než to, je za mě jako extrémní tragédie. Jako, a to můžeme u Tuchela právě říkat taky, že, že přišel teďka čas na hájení a tak, ale reálně se ukazuje, že to vyhozí na bylo byla extrémně mimo. A fanoušci Bayernu to můžu jako sebe víc obhajovat, ale co mohl Tuchel víc, nebo také, co mohl na víc zkazit, než teď zvládl za měsíc Tuchel? Nic. Nic. Keby, keby, dělat... teraz, tak člověk by byl taky, že Dává smysl. Jo. Minimálně by to chápal více. Mhm, mm Jako i tak bych si řekl, že ty vole, furt jakoby... Dlouhodobý mm, projekt. Jo, přesně, furt dlouhodobý projekt, furt minulý rok uh, tu uh, ligu jakoby vyhrál. Uh, furt uh, letos jako jedna jediná prohra jako v lize mistrů, uh, pokud by teda prohrál s těma City. Jo. A, ale, ale asi bych si řekl, OK, kdyby s tím asi ty dostali takovouhle nakládačku, že by je fakt přejeli, tak bych si řekl, hele, OK, vzhledem k tomu, že asi ty takhle přejeli, tak nevidí jako potenciál do budoucna, tak OK, ale, ale jako teďka to vypadá extrémně komicky, a za mě jako největší ostuda je Kán a obecně, obecně ty lidi ve vedení, že mm. To je prostě ostuda. A, za mě, já, mě, mě, jako fanouška Bayernu by nejvíc vytočilo to, že Khan, myslím, že to byl Kán, teďka nevím, kdo to řekl, ale Kán řekl, že rozhodně neodstoupí. Jo. Že, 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 to, že vzal Tuchla, byla dobrá volba. A to se klidně může ukázat jako dobrá volba. Ale momentálně to je, je za úplnýho dementa. Mm. Kán povedal, že Mojím jediným cílem je ukončiť sezonu ligovým titulom a potom v novej sezóne se sa do toho opravdu znova pustiť. Uh, potom hmm. niečo rozpráva, rozpráva, rozpráva. Uh, tuto je napísané. Navzdory tomuto špatnému výkonu sa ale stále můžeme stát uh, v, v tejto sezóne nemeckým šampionem. Takže oni vlastne vyhodili na lebo si mysleli, že je vlastne tá výkonnosť klesa, že nenaplnia ciele, ktoré určite neboli iba vyhrať k ligu. A teď no. vlastně už Kán rozpráva do, do médií o tom, že stále můžu ukončit sezónu ligovým titulem a že to nějak z IGS tím, tým, že vlastně to bude úspěch. To je absolutní tragédie. Mm. Absolutní, jako, to je, za, za mě tohle prostě jako není OK. Za mě by bylo úplně OK, kdyby se to na Gelsmanovi nepovedlo. Mm. Úplně v pohodě. A pak by ho vyhodili, ale neřeknu nic. prostě jako Může se stát, i Bayern prostě potřebuje úspěchy. Uh, ale ale jako tohle se ukazuje jako extrémní film vedení. Já jsem ja o tom právě písal, aj taky ten blog aj s tím audiom a jsem se zamýšlel nad tím, že či vlastně odvolat, alebo neodvolat to vedenie. A hmm. ako keby skončili, rezignovali, teda ten Khan, Salihamidžiš, napríklad títo dvaja, Asi hmm. by som s tým nemal problém. Na druhou stranu si povím, že Zase ani hráče nesudíme po 7 zápasoch. Uhum. A Hoci se řekal to vedení jakože že jsem minulé rozprával, že by to mali položit, ale potom trošku jsem opustil tých emocí a jsem si povedal, že asi by teda ještě aj oni mali dostať šancu, uh, aj keď minimálně by se o tom mali rozprávať vo vedení, že či by nebylo vhodné to položit, ale asi by sa jim možno dala ta šance do konce, neviem, do konce další sezóny, ale minimálně do začátku té další. Ale jsem jednoznačně za to, že nemalo by to skončit skonči tak, že Tuchel poletí skôr ako títo dvaja. No, souhlasím. Že prostě první, ktorí skončí v Bayernu, by mali práve oni. A nebo najednou, no. Alebo najednou, ale oni urobili, ako povím to, velmi odvážné, nepopulárne riešenie, aspoň zatiaľ, mm -hmm. ktoré môže být v další sezóně úspešne. To sa shodneme, Prostě nemůžeme hodnotit se na základě 7 zápasů, další rok možná přijde Tuchel, boom, vyhrát treble. A můžeš se nám vysmíhat, aby povíme OK. Samozřejmě vždycky tam bude ta pachuť toho, že vlastně Čo ak by to Nagelsmann získal i teraz. to se nedozvíme. A hmm. toto odvolání asi nebudeme hodnotit nikdy, na základě tejto sezóny jako pozitívne. Ale ak Tuchel vlastne další sezóne tak si povieme OK, dávalo to zmysel. Sice nerozumíme sa, co by s týmom urobil Nagelsmann, ale povieme si OK, vyhrali treble, nemůžeme to kritizovat. Ale ako náhle uh -huh. sa ten krátkodobý cieľ nenaplní a krátkodobý cieľ je znamená teda ten rok ďalší, musí prostě musia prezrieť zodpovednosť. A tiež musia zobrať uh -huh. zodpovednosť za prestupové okno, ktoré musí byť dobré, musí podporiť manažéra, zároveň když ho podporia, on musí dostavit výsledky, ale jak ich nedostaví, hmm. oni museli také jako první. Jo, souhlasím, souhlasím určitě, no. Lebo oni se nám, lebo byli fakt nepopulárné řešení. No a, a zároveň, abych se vrátil pořád k létu, oni udělali rozhodnutí, že nechtějí přivít točníka. Ano. To, Takže, za kem, nie za, to, za kým... Mně to jde, Za mě tohle jedno, no za mě to jde primárně zavedením. No jako, jasné. Jako, primárně to jde u mě, za, že vě, oni oni udělali rozhodnutí a ještě ty vole, jak řekl, zastavil myslím ten kán, no dal v rozhovoru to, že nepřivedli útočníka, ale přivedli maného, který je gólovej. Ano. Tak já si říkám, jestli tímhle slem přemýšlíte, tak jste, o, tak jste, přesně to, co si o vás jakoby myslím. Mm. Že jako, jako, nahradit Levandovského mané, mané je výborný křídelník, za mě druhý nejlepší v Bayernu. Ale pokud ne první spíš, no, ale ale nemyslím teďka za výkony v letošní sezóně, ale obecně dlouhodobě. Že prostě, kámo, nahradit toho prostě manem a říct, že tam máš hodně možností, to mě přijde jako naprosto neuvěřitelný. To mě přijde stejně jako ne neuvěřitelný, jako vyhodit na Gelsmana, když je ve čtvrtfinále Ligy mistrů, kde nedostal za celou soutěž kromě pozdě ani gól. Mm -hmm. Vyřadil v osmi finále Paříž naprosto suverénně. Vezel byl teda druhý a byl ve čtvrtfinále domácího poháru. To je za mě úplně stejná píčovina jako nepodepsat útočníka. Když ti odejde Levandovský, který každý rok dává 40 gólů, je to jasný, že to někde, jako, někde to jako bude cítit. A, hmm. a Bayern jako dal letos dost gólů. Ty pod Nagelsmannem byla nějaká myslím, statistika, že dali nejvíc gólů ze všech týmů snad z celé Evropě, když odcházel. Uh, ale teďka už to vidíme, že poslední zápasy prostě nedávají góly a už se, už se to taky podepisuje, že, že ty góly dávají spíš jakoby defenzivní hráči a není tam nikdo na, na, nebo kdo by měl vlastně převzít tu zodpovědnost, protože kdo to vlastně teda je? Kdo by měl v Bayernu přezít odpovědnost? Komand dávat góly nebude. Ten v životě nedal dvouciferný číslo gólů za celý svůj život, že jo? Máš tam Saného, na který ho všichni píčujou. Pak je tam Mané, který od do útoku a Čupo, který je prostě legenda, že jo? A pak tam máš Gnabryho, který je prostě mimo. Takže jako a celý to stojí na Musialovi, kterým bylo dva týdny zpátky 12. Hmm. Takže jako za mě ten kádr má mega potenciál. Takže za mě ten kádr, fakt tam nepotřebuješ moc věcí. Fakt ne, za mě ten kádr má mega, mega potenciál. Ale, ale prostě ten útočník je naprostý základ a takovýhle ignorantský chování, který v Bernu jako předvedli, že jdou to hrát bez útočníka a nemají tam vlastně nikoho, kdo by dokázal dávat ty góly, tak je za mě, je za mě prostě ostuda toho vedení. Jinak Gio správně píše, že v to nie je to není jednoduché odvolat těch lidí, protože víme, že Bayern funguje jinak jako například Manchester United a tak dále, ale za mě by to malo být skoro o nějaké sebareflexi v tomto případě, že ty si můžeš stát za svým rozhodnutím, to rozhodnutí se fanoušikům nemusí páčit, jako například teraz, a dobře, aj keď teraz to proste pokašľali, tak vyzerá, stále osobně si myslím, že ten ďalší rok ešte môže přijít zmena v podobě Tuchela. Jo? Hmm. Ale ak nepríde, musia povedať, áno, urobili jsme rozhodnutie, mysleli jsme si, že je správné, stáli jsme si za ním, nevyšlo to, čaute. Toto by podle mě mala byť reakcia hmm. možno ďalší rok, neviem, nevím, ako na tom bude Bayern v decembri, ako bude na tom v marci, v júni, ťažko povedať, ale ak ta ďalšia sezóna nebude dobrá a aj ten futbal bude stát za hovno, tak sa zdekovat. Mm -hmm. musia zdekovať. Mm -hmm. Je to tak, no. Je to tak. Takže asi, asi ich ešte vydržíme, alebo asi ich ešte podržíme. Aj ten ďalší rok, vravím, ak by skončili, nemal by som proti tomu ani jednu výhradu, ale zase si poviem OK, tak a toto rozhodnutí musí mít nějaký nejaký čas. Tak počkajme si na to, ale také to nevyzerá veľmi dobré. A myslím, že aj fanoušikově, minimálně ti československý Bayernu Mníchov jsou z toho dost no. Takže uh -huh. asi to tomu Bayernu. Jinak, uh, čo to si ty luky? Uh, Myslíš si, že cez ten Real jako Momentálně jsou, jsou nejlepší, no, nebo hrají skvěle. Uh... Ale není to co jsou nejlepší. No, to je pravda. <laughs> Takže jako, já si klidně furt sadím na to, že nevyhrajou. Fíha. Ale nevyhrajou rovná staně postupně a Real. Mm, nevyhrajou Ligu mistrů. Hmm. Že si myslíš, hm. že je šance, že půjdou do finále a ne, neporazí a ten Inter nebo to ACčko. Je malá, ale kámo, je to v finále, je to jeden zápas, nikdy nevíš, co se stane a furt je to City v Lize mistrů. Na Guardiola poslal trikat po sebe tu jistou jedenáctku do Ligi Majstrov. Mm. Tak Tak nemyslíš si, že by to mohlo výjist tentokrát? Mohlo. Alebo prostě, při Real Madrid, a on to preměš a úplně zase. <laughs> a je, no jako, hele já nevím, já, já věřím, Nepreměř, tomu, že. Ne. nebo takhle. To je spíš takový, že já doufám, jo. Já spíš jako doufám, že to si ty samozřejmě vyhrají, tak jako každý rok. Mm. Ale jsou extrémně dobrý, jsou nabitý jako prase, s Haalandem jsou ještě silnější. A teďka Guardiola, podle mě, měsíc zpátky našel i formaci, která je mega funguje. Vlastně dokázal nahradit toho kancela Stonecem. Takže. Mají to skvěle rozehrané, jsou jednoznačně největší favoriti, jako za mě naprosto suverénně. Ale uh, to je spíš tak, taková sáska, že bych do toho šel kvůli tomu, že si to přejou, mm. než bych Inak, si to myslel. Já jsem zas taky, že verím tomu, a budeme teď bavit všeobecně o šancích na Ligu majestru, když jsme to už nějakou porašit o semifinále, tak Real City a mm -hmm. Real půjde do finále, AC Inter jich nezastaví. Hovorím čisto Jas. pocitovo, nemám to nějako hmm. prostě položené něčím. Prostě Real půjde do finále, Real prostě Inter AC porazí. Nebojím hmm. se toho. A pro mě by ani nebylo tak atraktivní, kdyby se Real dostalo do finále, tak nevím, jestli na to Finále mistrů pojedu vůbec. Aha. Protože jakože... Že dál by si malé šance ty Milánským celkom. No spíš bych s toho neměl takovou radost, protože jako jestli vy... když vyhraje Real, mě to nevadí, když vyhraje Real Gimistru, no, protože by mi mě to mělo vadit. Hmm. Ale jako představa, že bychom byli v Miláně. A porazí se City. <laughs> a, a, City by prohrál tu ligu mistrů, to by bylo neuvěřitelné. Ne, tak bychom se aspoň najebali a stejně bychom si to užili. To ani nebral. To je bylo geniální. Jako, co ale. myslíš? No, no já právě. Ale víš, představ si, kdyby to vyhráli proti Realu, když řekneš, no jak to vyhrál Real, no. jak to tolik neřešíš. Mm. Tak i ta atmosféra nevram. by nás pohltila, no. Jo, ta atmosféra asi to by bylo jako cool, no ale představa, že to je proti City, tak tyhle to i my sami bychom měli jako, že bychom tam hypovali ty vole, no ty milánský fanoušky. No jasné. Jinak, a teda půjdeme, uh, no tak, aby jsem dokončil myšlenku, tak za mě, jak půjde Real do finále, Real zvítězí. ak půjde do City. Hmm. Je to prostě iba feeling. Na druhé straně, jak hmm. ak postupí City cez Real, tak já si vím představit, že například ten Inter, dajme tomu, Naměšat mm -hmm. taký beton. Vieme, že City má dost často problém predážať nějaký zasunutý blok. Zároveň mm -hmm. tam jsou hráči, kteří mají nějakou individuálnu kvalitu. Lautaro, Lukaku. Vygedat gol. Štandardná mm -hmm. mm -hmm. situácia. A tam som taký, že ty kokos, taký ten štýl hnusný odporný futbal, ale Antonio Conte by si ty nemusel sedět. Uh -huh, uh -huh. že jsem taky, že to City no ty vole, to finále bude mať fakt ťažké a bude to vela o tej psychike samozřejmě je tam mm. faktor Haaland, KDB a tak ďalej mm. ale může to být trápenka pre City samozřejmě oni možno dajú 3 góly za 10 minut vybavené finále, čau, dovidenia no. ale vím si představit scénář, že se City bude trápit vo finále práve proti nějakému zatiahnutému bloku, proti takému tomu hnusnému katenaču s desetimi mužmi v 16 a v bude Lukaku čeka na brejky. Ne asi, a nebo Ale Alebo Leao, presne tak. Takže jsem taký, že City najväčší favorit, stále si to myslím, stále ak si mám sagy, tak poviem, že City vyhrali Ligu majstrov, ale ten Real je prostě Real, no. tak... Tam vieme, <laughs> že čo sa dialo minulého roku a víme, čo sa môže diať i tento rok. No. Je to tak, je to tak. Hmm. Inak máme tu takou úplně že novinku, breaking news. Z uh, mm -hmm. Stelliniho, co by dočasného manažera toto nemu odvolali. A novým dočasným si si prdeli. Odvolat dočasného manažera a zobrať nového dočasného manažera je fakt velký úlet. stává teda Ryan Mason. Inými slovami, aby som to uzavrel, tak Spurs vyhodili manažera, zobrali jeho asistenta. A teraz vyhodili asistenta a zobrali asistenta asistenta. Velká věc. To je prostě Tottenham. Dámy a páni. Yes. A jako bonus to levý doplní tím, že v rozhovoru řekne, že Kane může vyhrát trofej ve Spurs. <laughs> Hodně dobrý. <laughs> bože. Jo, může vyhrát, určitě. Akurát teda by nemuseli teda, alebo nemali by teda Joseho Mourinha před finále vyhodit. Jo, taky malý Svěr, oni byli nejbližší k trofeji za x rokov a oni Jose Mourinho, experta na trofeje, oni ho vyhodí. Jako hmm. zpětně yes. si to zober. To je neuvěřitelné. Jako já, já vím, proč to udělal. On to udělal kvůli tomu, protože kdyby vyhrál tu trofej, tak už by ho nemohl odvolat, že jo? <laughs> <laughs> jako to ten je fakt komédia klub. Suverénním způsobem. A už když jsme Prespurs, opět trošku odbočíme mimo, mimo náš nalinejkovaný scénář, ale Medlo, mimochodom aktuálne mi to vyskočilo. Píše o tom, že Manchester sa intenzívne zaujíma o Harryho Kanea. A píše to mm -hmm. Medlo, z nie je úplne, že uh, novinár bulvár, a mm -hmm. ten píše: Manchester začal pracovať na prestupu Harryho Kanea, klub Zool Trafford sa snaží, aby prestup vyšel čo najrýchlejšie. Zdroje z Tottenhamu priznávajú, že riaditeľ Spurs Daniel Levy je pripravený na nabídkám, nabídkam ktoré budou v hodnotě okolo 80 milionů libier. Toto ale platí pro kluby, které jsou mimo Anglie. Pro kluby z Premier League bude částka nastavená na 100 milionů libier. Harry Kane chce zůstat na ostrovoch a celý prelekne rekord Elena na v počtu nastřelených gólov v Premier League. To je správa od Medlova, hodina dozadu. Mm -hmm. Jo, dává smysl, já si taky myslím, že, že Harry zůstane v Premier League a vzhledem k tomu, jak je na tom Chelsea, vzhledem k tomu, že City má Haalanda, Liverpool útočníka řešit nebude a do Arsenalu nepůjde, tak si myslím, že jediná možnost v Anglii jsme my. A ne, já ještě mám takovou jednu tajnou možnost. No. V Anglicku. Jakou? Pochettino, Chelsea, Kane. Jo, ale kámo, myslíš, že by šel do téhle Chelsea, která ještě ani nebude v, ne, v Lize v žádných pohárech. Nevím, já, nemyslím, já si nemyslím, si že zrovna to... Kane by šel do Chelsea, či tam bude Pochettino, alebo nebude. Ale zase viem no, si představit, že by no. početino chcel tlačit na ten přestup. To asi tlačit může, ale nevěřím tomu, že by si vybral Chelsea už jenom z toho důvodu, že fanoušci totnému by ho okamžitě začali nesnášet. Jo, no začali, no, ale... A... A ještě ten klub je v píči. Jo, ale ten scénář si ani ani trošku představit, že já vím, že by ho neznášeli a tak, že a, jo, a asi počítat, má to ten rád, Gio, ale... Gio, ještě další věc, Gio to píše tady v Discord chatu, že Levý by se radši úříznul pravý varle, než aby prodal Kejna do Chelsea. To si taky kámo myslím, si myslím že za mě Chelsea je fakt nereálné, že tam je reálný United City Liverpool a Liverpool a ani City ho chtít nebudou, takže my jsme potom mě jediná možnost v Anglii a potom druhá varianta je Bayern. Mm. Ale já furt věřím tomu, že Kane bude chtít zůstat v Anglii a bude chtít překonat ten rekord. No. Mm. Jo, no, já jsem toho tak jakože že chcel nějako že prostě ten Pochettino, Chelsea, že by tam sa mohl toho nějako angažovat, ale jako vravíš, tiež nevěřím tomu Levimu, že by ho pustil do Chelsea. To asi, to asi ne. Takže můžeme takto premostiť uh, do té Premier League, kde jsme vlastně byli svědkami toho, že právě ten Tottenham dostal tu šestku od toho Newcastle. Nám to ako fanoušikům Manchester United asi vyhovuje. Je, ale úplně jako to... Takže my jsme už yeah. tak trošku asi závodou nie? S tou top štvorkou. Či jako to vidíš? Jo, Já, já, si, já jsem taky přesvědčený, že, že tu top four máme, jak už jsme to řešili, uh, my jsme to řešili i na, na streamu, na teďka, streamu. Uh, co jsme koukali, FA Cup uh, United Brighton a řešili jsme tam, že hele, jestli budeme třetí nebo čtvrtý jako United, mě upřímně to vůbec nezajímá. Samozřejmě radši budu třetí než čtvrtý, ale mnohem radši budu čtvrtý, aby byl třetí Newcastle, než aby jsme byli třetí nebo byl čtvrtý Tottenham. Mm -hmm. Jako naprosto jednoznačně jsem takhle jako rozhodl. Samozřejmě ideální, aby jsme byli my třetí a čtvrtý Newcastle, ale to už je za mě fakt jako malý detail a já jsem přesvědčený, že tu top 4 dáme a zároveň Tottenham je od té top 4 daleko, což by nám mohlo pomoct k tomu Kejnovi. No. A hráme vlastně Takže já čtvrtok jsem... zápas proti Spurs. Mm -hmm. Máme vložené kolo s tím, že aby som podal aktuální tabulku v útorok, Newcastle 31 zápasov 59 bodov, United 30 zápasov 59 bodov, Spurs 32 zápasů, 53 bodov, čiže máme dva zápasy k dobru na Spurs, teraz zájemný mm -hmm. zápas a rozdíl je 6 bodov. Mm -hmm. Aston Villa 32 zápasov 51 bodov, čiže 8 bodů na Aston a dva mm -hmm. zápasy k dobru. Liverpool 31 zápasov 50 bodov. S tím, že je tam ještě Brighton, ten má 49 bodov, a o zápas méně. Mm. Čiže teoreticky 7 bodů rozdíl. Ale mm. to je stále hrozně věda s tím, že máme kolko? 8-7 kůl do konce. Práve, právě, jako takhle. Jediný, co nám nehraje do kary, tak je zranění obou stoperů, který je hodně citelný, samozřejmě, jakoby. Ale snad, snad díky bohu. Věřím tomu, že když bude hrát dvojice Šo uh, Lindelov, tak to zvládneme. Samozřejmě s Megvérem by to bylo na, na hraně ještě. Mhm tam on jako dokáže vymyslet velké věci, to jsme si zase připomněli. Připomněli jsme v Evropské to... ligi, jsme vypadli, to můžeme tak premostit. To jako... Nemám slov. Nemám z gólů jsme čtyři dali se vy, normálně, že natácké. Mm -hmm. Prostě vlastní gól Malásiu, vlastní gól Maguirea, potom přihrávka Dechia na Maguirea a Maguire to následuje hráčovi se a potom Dechia zluftuje loptu. Mhm. Čtyři góly jsme jim dali. takže jako tak, že pojďte dalej. Pojďte. Hmm. Škandalózní výkon. Škandalózny výkon. Jo, soula, jsem to bylo naprosto jako šílený, no, to je jako. To, to, jak jsem říkal, pokud ty vypadnou v Evropský lize a nevyhrají, tak to bude ostuda. A za mě to prostě je ostuda. No a takýmto způsobem, že dostat trojku na seví. No, to je jako. Je to ostuda, je to prostě totální ostuda. Jo, toto je ostuda. A jen Takže... tak přemostím k té jedné téme. Uh, podle mého názoru máme poměrně dobrou základnu 11, možná 12, mm. povím to, která no, už píše osmičku. Ale celkovo jako tým povím 12, že je to už relativně dobré, ale zjistíme, že prostě stále nemáme tu šírku kádru a že vidíme, mm. že výpagi nám pár hráčů zostaví. Například proti Sevilla to teda byla obrana plus Bruno a ten tým mm -hmm. stráca Výrazným způsobem. Mm -hmm. Čiže my, jak z té jedenáctky ztratíme, možná předat, že klíčoví hráči jsou Lisandro Varan, Casemiro, Eriksen, Bruno, Rashford. Mm -hmm. To je taky šest hráčů. Já si myslím, že, že Eriksen jako je nahraditelný, ale... ale no, no, kým vlastně, je nahraditelný, je no. No já to beru tak, že když se Bruno stáhl a hrál Sabicer na desíce, jak se mi to docela líbilo. Jo, ale zase potom otázka, že ako Sabicer dokáže performovat pravidelně na té desítce. Já osobně preferuju no, jednoznačně způsob uh, Eriks To je jasný, to je jasný, tak to já jako taky. Čiže tam šest klíčových hráčů, ano, který to relativně ťahajú, ak jsou ale ak z těch mm -hmm. hráčů vypadne jeden alebo dva, mm. ty zvyšní čtyři to už nedokážu ťahať a ty na okolo to ťahajú fakt, že dole už. A toto je no, pruser. A my si musíme prejít s takovou tou arzenalovinou a to, si, to. a to si ještě zapomněl na Garnáča, který sice nehraje vždycky v základu, ale je za mě extrémně klíčový z lavičky. Jo, ale. Protože jako představa ví, že N jako náš obrovský problém jsou přídelní prostory. Sa Sancho neobešel za celou sezónu nikoho ještě. Hmm. A Antony sice párkrát někomu utek, ale jako on, on střílí jako pětiletý kluk jako jeho razance střely. Takže ten je, ten je úplně, úplně mimo. A jako představa hrát tady s těma dvěma křídelníky. Za mě ale kama. určitě all the way Anthony před uh, Sančom. All the no, way. Za mě to asi úplně jedno. Za mě to asi úplně jedno. Za mě jsou oba dva totálně k hovnu. Úplně k hovnu. Jakože Anthony je takovej, že tam víc jako běhá a víc maká. Sančo je k hovnu ještě je línej. Ale jako v fotbalově je Antony úplně v píči, to je, je prostě úplně v píči fotbalově, jako to, to asi se shodneme. Netěž velikrát série, ale přiznám se, za mě lepší variantu na právě krydlo nemáme. máme. Fakt. Prostě tak to je. Asi no, to asi jako, pravděpodobně asi ne, ale z, za mě minimálně z mého pohledu, já bych tam klidně zkusil toho Pelistryho, protože... Mě vůbec. Sa... no tak my to zkoušíme tak celý rok at... Prosím? Tak kopni a bež. Jo, ale hele, minimálně bych ho chtěl pár zápasů vidět, že aby dostal třeba tři zápasy v řadě šanci, anebo bych chtěl zkusit aspoň toho, a i ten Sancho je safe, píče jako i vpravo, ale myslím si, že vpravo by mohl fungovat líp než vlevo, protože vlevo je úplně ztracený, v životě ti nebude obcházet protihráče, to té... To je spíš mm. uh, to je spíš mimo. A nebo prostě i ta varianta, uh, ať už Sabicer nebo Weghorst na desíce a Bruno vpravo. Mm. Že. No. A asi tak. Ale samozřejmě to není ideální. No. A to jsem chtěl povedat, že fakt máme možnost těch 6-7 klíčových hráčů, ale ako náhle je mm. jeden z nich nahradený někým jiným, tak je to fakt citelné. Či už teď je to zranění mm. Varana, Lisandra, Kasemira, Eriksena. Bruna alebo Rashforda. Tam ako nám ten jeden hráč chýba, ako ešte dokážeme niekedy uhrát dobrý výsledok, ale je to už fakt citelná strata. Každá jedna mm. táto. Čiže my si musíme prejsť takovou obmenou, že tí hráči, kteří jsou aktuálne v základnej jedenáctke, sa vlastně posunú na tu lavičku a tí, ktorí jsou na lavičke, z toho týmu odídu. Mm. prostě musíme si prejsť takým prirodzeným ďalším krokom, poviem to v našej novej ére, neviem už v 8. alebo kolkej, ale musíme... Kdyby nás trénoval Arteta, tak jsme na dvou z pěti uh -huh, Na dvou z pětich A musíme si prejsť týmto krokom A to je podobně ako minulý roku vlastně Arsenal, Kde Tomiasu bol jasná jednotka na pozici pravého beka A teraz je vlastně Tomiasu dvojka A White je jednotka ktorý se posunul uh -huh. zo stopéra uh, Ďalej, Tyrny bol byl uh, Lavý bek jednotka Dvojka bol Nuno uh -huh. Tavares Teraz je Tyrny jasná dvojka Zinčenko jednotka Hey, a takýmto ničím musíme prejsť, že aj ty naši aktuální, ty klíčový hráči, například ten Eriksen, aby tam mal hráča, mm -hmm. který ho vie posadiť, A že to není až tak citelné. Mm -hmm. Rovnako my potrebujeme dostať toho Anthonyho na lavičku, když to mám takto povedať. Hej, že by nebyla naša no, jakujem, prvá a jednoznačná možnost. Mm, ale jakože... Myslím si, že zrovna to Antonyho nevyřešíme. No, jako já vím, že ne, ale je. Akože postupně, aj když už keď tam další mm -hmm. bude se střídat Anthony s so Osančom, možná s Garnáčom a bude tam 10 hráčů jiných, i ten Anthony mm -hmm. sa se může zlepšit, aj ten Sancho se sa může zlepšit. Ale my mm -hmm. prostě nemůžeme mať útočníka Weghorsta a potom Marciala. Mm -hmm. Alebo naopak. My potřebujeme mať tam toho Kejna a potom dobře, Kane sa zrání, týlo, tak je tam ten Marcial, no jako je to průser, ale aspoň ten Marcial nie je ta jednotka. Hey, o to mi jde, že mm -hmm, prostě my mm -hmm. musíme těch vedle hráčů z naší základné na jedenáctky posunout na tu lavičku a potom tu lavičku aktuálnu vyhodit. Jo, jo, a, a jde o to, že i některé přestupy se jako vůbec nepovedly, Že že na jednu stranu se ten Hagově povedl samozřejmě Eriksen, Casemiro, Lisandro. Jsou naprosto klíčoví hráči, jako bez nich si nedovedu mm. přitě, kde by jsme byli. No. A na druhou stranu přišel Malásy, který je příšerný, a, a já doufám, že odejde po sezóně. Mm. A druhý Antony to je taky extrémní flop, no, takže. Antony asi jako neodejde, nebo určitě neodejde po sezóně, ale minimálně na tu lavičku by se jako měl posunout. Musí se určitě prostě posunout na toho lavičkového hráča, aby nemal to místo v základě jisté len kvůli té cenovce. já vím, mm -hmm. že on stál velké prachy, ale prostě on takovou výkonnost reálně nemá. Ani tu cenovku nemá, samozřejmě nemá, nemal nemá. mať, ale mm. on tu výkonnost prostě nemá a on prostě v aktuálnom rozpoložení je hráč, který když bude na lavičce, tak to bude určitě lepší, jako kdyby mal být na lavičce Elanga. Jo? To určite to se shodneme. Takže takúto nějakou prestavou stále musíme prejť a. Uh, mohlo by to být dobré, ale aktuálně jsme fakt odkázaní na pár hráčov a ako náhle im dropne forma, majú červenú kartu, alebo sa zrania, tak sme v prdeli. A jo, fakt vo souhlasnou. veľkej prdeli. Mm -hmm. Jo, souhlasím s tím, no. Chvála bohu jsme zvládli celý víkend ten FA Cup, tomu se můžeme dostať, podobně jako mm. City. Takže čeká nás finále FA Cupu, meské derby na Wembley, těším se na to. Budeme mať šancu ukradnout City to treble, které se jim tak trošku rýsuje v hlavách určitě už. bylo by to no. pěkné, kdyby nám to vyšlo. Jo, ale to bude extrémně těžké, jako my bez těch, já upřímně akoby, jak ty jsi byl skeptický proti tomu Brightonu, no tak já jsem docela věřil, že jako vyhrajem Moja skeptickost sa ukázala jako odôvodnená. No? Jo, to jo. Ale Ako postupili na jako ale akým, no, kápeš. Jo, ale postoupilo se, takže to je jako, hmm. to je za mě to důležitý, ale proti City, nevím, no to bychom fakt museli nějak zavřít a ani, já si upřímně moc nedovedu představit, jak, by, jak bychom jako mohli vyhrát právě bez té stoperské dvojce. Varan ne? to má by se aspoň, no tak kdyby se aspoň ten Varan vrátil, jak by to bylo dobrý, no. Hmm. Varan by to mal stihnout a ak sa nemýli, mal by to stihnúť aj Garnáčo bude ready. OK. Tak to Lebo Garnáčo je... už, už, dneska dával hmm. zase z fotku. Takže on už sa postupně postupne hmm, a hmm. myslím si, že uh, finále FA Cupu na programe konco mája lomka v júni. Až 3.6. To je o mesiac a pol. Alebo o mesiac a týždeň. Mm -hmm. A to si myslím, že asi asi už bude Garnáčo späť, Varane by mohl být späť. To je úplně náš poslední zápas sezóny. Jo, jo, jo. Tak... Mm, tak. to zase tady s těma hráči je to vodost jako jiná písnička. No. Ale zase můžu se tady Ale furt hráči. budeme jasný outsider, furt budeme jasný outsider, ano, mm. je jasný, Ale, ale... se tady jiní hráči, nezabudajme na to. A Ať nezabudajme na to, že v finále FA Cupu je, ak sa nemýlím, uh, len pár dní uh, před finále toho Ligy majestru. Mm. Takže by mohli tam pošetřit nějaký hráči, že by to pro ně muselo být priorita, no to by pro nás mohla být výhoda. Otázka je, teda, či finále 10. alebo 7., ale možno budou šetřit, možno se budou bát zranění, a těžko podat, jako to, to, to vezmu. Mm -hmm. Ale bude to zajímavé a ještě Eš, měsíc je dlouhá doba, no. Co když se zraní Haaland? Jako City bez je, Haalanda je, je podstatně iné City. Mm, určitě. Stále určite, kvalitné? jenomže jako je. že ne, ale podstatně jiné. Souhlas, souhlas. No. Takže to by byl trošku ten FA-Cup, teda, meské derby nás čaká. No a během víkendu remizovala na luky za so Southamptonom 3-3. Co na to vravíš? Sloník ne, konečně spadl. Byl jsem na, nasranej, že Já ja taky ty vole, ten... ale musím si z toho dělat srandu, no. Hmm. Hmm. <laughs> Ani ne, ty vole, Kámo jakože, to. ty vole. Já, ja, ja jsem to dával na Instagram, že padá sloník, něco si prej. No. Ty pičo, toliko lidí mi začalo písať, že jaký jsem, že mám pozici, klasický pozici na United, ne? A já ja no, hovorím, no. ty pičo, ale já jim fandím, ty vole, to má zenálo, tak já ja si pravím, že vyhrali, kurva, ne? Víš, ľudia automaticky začali ma že nemám rád zhenálo, alebo niečo. Ale mm si ty pičo, ale jim fandím, takže co fandím si ty? Víš, mm -hmm. ah, sorry, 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 no, víš, a tak musíš z toho trošku vystralit, no. Jo, jo, a jsem byl jako takový fakt smutný, nasraný, no. Právě i kámoši, který fandí Arsenalu, já se z něho dělám furt prdel, ale teďka jsme byli nasraný spolu, no. No. V tredu nás teda čeká zápas proti City. Budeme streamovat. Rozhodující zápas o titul, alebo ne? Máme tu aktuálnu tabulku, Premier League. No, jako, jako, pokud vyhraje City, tak je to asi v píči, no, takže jako rozhodující to za mě je, no. No, no právě to jsem povedat, že Uh, Arsenal 32 zápasov 75 bodov City 30 zápasov 70 bodov ta automatická dohrávka nerovná se 6 bodov, ale ak by teda City ty dohrávky vyhral, tak už aktuálne jsou teda bod pred Arsenalom, vzájomný zápas mm -hmm. ak vyhrajú, je rozhodnuté mm. ak City zvládne z dohrávku, je rozhodnuté o titule, Budu mít 73 bodov Arsenal 75 a k tomu City dva zápasy k dobru. To už jo, je to tak. Nemůžu no. pokašleť hmm. Bohužel, bohužel, ale je to tak, no. Hmm. Ak by ale Arsenal zvítězil. To by byla i nápis. Mali no. by dva body násko i v případě, jak by si ty uspělo v těch dvou dohrávkách. Uh -huh, uh -huh. Já doufám, že to Arsenal ještě zvládne. Jako ty vole, bude já těž. Ale mě zabudať, že aj Remy hrá v Prospech City. No právě, to je to. A hraje se na City, asi ty prostě neprohrávají doma, že Myslím, že vyšla dneska bilancia, že kolko rokov Arsenal nevyhrál uh, na Etihad. Hmm. A je to velmi dlho, myslím, že 8 rokov, ale už si overujem informáciu. Jo, Ríša píše 8, no. 8 rokov, 8 rokov. Čas zlomit to, ne? <laughs> proč ne? <laughs> jo, proč, proč ne, ne, no. Ty vole, já to budem hrozně, já to budem víc prožívat, jak ten zápas o Seviu. A to nefandím hrozně. ani Arsenal, hrozně. ani City, hej, chápeš ma? No, jo, chápu, asi, no, tam jsem byl spíš taky odevzdaný, takže asi, jo, jako já jsem za poslední dobu jsem nejvíc prožíval zápas, no, asi ten United-Brighton teda, no, protože tam jsem to prožíval spíš takže že jsem měl uh, nervy. Hmm. Takže takže asi tak, no. No, ale ty vole opět v situaci, že fandíme je svému mužstvu, ale každému jinému proti City. Jo, jako jo, tak City momentálně jinde to tak prostě je. No, tak, to, tak to je to třeba Můžeme alhávat, co chceme, ale jsou momentálně fakt jako dobrý, takže bylo by fajn, kdyby z posledních šesti let nevyhráli pětkrát, ale třeba jenom čtyřikrát. Bylo by to velmi pěkné. Hmm. Myslím, že mají šanci vyhrát Rebel. Tak jako šanci mají nebo určitě, že, tak jako, za mě hodně velkou šanci mm. mají, jako fakt hodně velkou, protože v Premier League jsou teďka už zase největší favoriti, oni mají to ve svých rukách. Ano. Uh, ve finále FA Cupu proti nám budou taky jasný favoriti a v lize Mistru je potom je ta šance jako nejmenší. Já myslím, že si ten domácí double jako asi dají, kdybych si měl teďka vsadit. Mm. Tak bych se asi sadil, že ten domácí double jako Daj, ale u té ligy mistrů je to, je to takový ještě na hraně. Jinak no, mm -hmm. uh, Johnny z Backstageu nám hodil z opty a ta hovorí, že ak City zvládne zápas proti Arsenalu, tak šance mm -hmm. City na vítězstvo Premier League jsou 91%. Ak mm -hmm. City remizuje, šance City klesají na 72% a ak Arsenal zvítězí, mm -hmm. tak šance City bude 44% a Arsenal 56%. Mhm. Mm že i v případě výhry ten Arsenal moc nefavorizují až tak výrazně. Respektive, no. když Arsenal zvítězí, tak to bude stále otvorené, lebo to bude iba o pár bodíků. Yes. A to zaváhání yes, yes. může přijít v posledním zápase. No, právě tam to je přesně tak. No. Tam... Tako, tak Nikdo nečekal, že ztratí s Hamem, se Sousetem a tak dále. No, to je prostě špatný. Ty máš, myslím, vstadeně, že Arsenal vyhra titul. Jo, mám, mám, a jako neměnil bych to, nebo tak je to spíše... Mm, Pijaně. už, když jsme se, už jsme se jako vsázeli, tak jsem říkal, že si myslím, jako, že vyhrajou spíš City, nebo že bych si měl reálně vsadit, a že prostě na City nechci vsázet. A Arsenal je to spíš takový, je to podpoření takového toho zbožního přání. Takže mm -hmm. spíš tak. No. Víme, že v zápase uh, proti City nebude hrát teda Saliba, s největší pravděpodobností. Hmm. Ako víš vlastně tu formu toho Arsenalu? Tak teďka je to špatný, že jo? To, to, tam z toho moc nevymyslíme, jako tam tím Zavrieť to, moc neřeknu, no. Dát to na troch stopérov, jsi to jisté, nejsi to jisté, koho na stopéra, dá tam uh -huh. holdinga, alebo jako to vidíš? Kámo, nevím, podle mě jako... Nevím. Ale to dneska já, v Premier League v že jako to jako to vyskladá? Nevím, já jsem to četl. No. Čet, Dáš tam nevím. holdinga na Halanda? Prosím? Dáš tam holdinga na Halanda? No, to je velká věc, no. <laughs> jako, jako reálně nevím, ne, vůbec nezávidím tomu Artetovi, no, není teďka vůbec v v hodné pozici ani trochu. Mhm. Mm No je to velmi zle. Hmm, nevím, asi, asi, asi bych, protože oni potřebují vyhrát, kdyby jim stačil bod, tak možná řeknu, OK, pojďme to třeba zavřít, ale oni prostě potřebují vyhrát, takže já si myslím, že by měl hrát asi svůj klasiku. No. Hmm? Prostě vyhrát. Takže se Zinčenko, neřeší. Gabriel, Holding, White? No, buď takhle, nebo já nevím, jestli je zdravý Tomiasu, tak potenciálně Tomiasu White, je White na stop. není zdravý. No, tak v tom případě není podle mě jiná možnost. No. Hmm. Ty bude problém ta obrana podle mého názoru. No bude taky obrovsky znát, že chybí Saliba, který je za mě jako ten lídr obrany Arsenalu, že jo, to, to prostě je jasně znát, no, ale ještě místo něho mají holdinga, pro mě taky oni taky budou potřebovat Arsenal posilnit lavičku příští rok, že jo? No jasné, tak budu hrát Ligu Maestro, prostě, takže. No právě, tam nemůžeš prostě, nemůže být holding tvůj třetí stoper, že jo, to je šílený, jako, tak pojďme si stavit Arsenal City zápas. Ne, nevím, ty, já si kámo nechci sázet, že já bych si sadil na výhru City, a to nechci. tak si na výhru Arsenalu. To nemá vůbec tu, jakože, nevím, jako vůbec nevěřím tomu, že Arsenal vyhraje. Takže nevěříš Arsenalu. Vůbec. Já nevěřím, já si hrozně přiju, že vyhrajou, ale fakt jim vůbec nevěřím, no. Tyjole. já si myslím, že při nejlepším to může skončit remízou. Hmm. Bohužel, no. Ale ty vole, extrémně rád se budu plíst, moc rád, ty vole, budu nejšťastnější člověk, když se spletu Arsena vyhraje 9-0. Ty vole! Yes. No taky bychom se nezlobil asi. No, vůbec. Ale já, sorry, já favorizujem Tier City. Tak rád si A i ta forma, víš, současná tam prostě. Ale mám tu šel Arzenalu dám si ho okolo krku a budem prostě skandovat Mesu dezil. No, jsou... <laughs> prostě. Jo, ty přijede na tu, na tu středu, co budeme streamovat, tak přijede ze mnou právě i, i Kuba Děkám, budeme koukat tady, takže budeme streamovat jakoby ode mě spolu. Říkal, že mi přinese dres, říkám hele, dresy si nevemu, ale budu fandit s tebou. No ale vezmi si dress dres, já můžeš. No, ne. Já ne, si tam ne, ne, aj šála na kámo, mi to je jedno. A je, tak šálu ještě možná zkousnu, ale dres ne. Maximálně si vemu tej saného. <laughs> Takže pozýváme vás všetkých na streamování v stredu City vs. Arsenal Asi môžeme podat, že největší zápas je sezóny Premier League mm, Tak je jako jednoznačně obje mm. se blíží konec té sezóny a bude to fakt velký zápas no, Já doufám, že to bude super fotbal a klidně, ať je to úplně na píču fotbal a v něj Arsenal vyhrá Nech to je o, o emocích aspoň A jaký to bude zlý fotbal Nech to je jo. o emociách. Jo, přesně, no. A ten čaká v 10. minutě prostě hlavička, bum, červená karta, no a bude pozadě. A jenom ty, pičo. <laughs> Dobré. no tak to bychom se velmi nepotešili, no, přiznám se. No to, nám, to moc ne, no. <laughs> no a když máme ještě další tému, si trošku naskrolujem. Luky, máme tam nějakou citáciu ještě k uh, tomu z zdvoj zápasu, uh, zápasu Arsenal City? Téma číslo 3, očíslovaná. Mm -hmm. Nemůžu se dočkat, tohle jsou zápasy, které chcete hrát. Uh, když je vcát se všechno, musíte tam jet vyhrát. Nechal se slyšet Španěl, to je asi Arteta, a v západí dodal. Je to krása tohoto sportu. Chcete být v těchto pozicích. Čeká nás neuvěřitelný výlet do Manchesteru. Dobře se připravíme. Uh, to byl teda Arteta, mm. uh, Carragher zhrnul nejbližší budoucnost Arsenal dokonale. Budou teď muset udělat něco zázračného. Bude to, mít, bude to muset být něco opravdu výjimečného. Saka a Martinelli se stali první týmovou dvojcí s věkem do 21 let, kteří vstřelili 20 plus gólů v jedné sezóně Premier League odčas Christiana Arnalda a Vejna Runyho uh, v sezóně 2005, 2006-2007. Arsenal bude ve středejším šlágru proti City bez saliby No a to už tam asi dál nemusíme tam, že mají to v letě jako volný hráč, mm. je to je moc zajímavý. Takže tolko, taky nějaké info k tomu zápasu a uh, teda zhodu dáme tu Chelsea alebo dáme ještě uh, něco jiné? Lebo Chelsea budeme rozhovorit v tom dneska, ale zase je to taká velká téma celkom. Mm. Já ja bych se že do té Chelsea asi. Tak pojďme. Abychom to mali jako aktuálně, dá se povedať. Okay. Fabricio Romano, čas má pred sebou extrémne dôležitý týždeň, v ktorom zistíme, kto bude riadiť budoucí projekt. Uh, Naďalej prebiehajú rozhovory s Mauriciom Početínom, ktorý sa v tomto týždni... stanou, uh, se sa v tomto týždni stanú akože priame tie rozhovory. Všetko je na dobrej cestě a dá sa povedať, že Mauricio, je v, této chvíli, že Mauricio v tejto chvíli nemá konkurenciu. Uh, Vincent Kompany a Ange Postecoglou, dúfam, to správne vyslovujem, manažer Celtiku mimochodom, sú ďalšie dve mená, ktoré VG oceňuje, ale ani u jedného z nich nič nepokročilo. David Ornstein píše, dojmy z, piatečno, z rozhovoru medzi Toddom Bellim a Masonom Mountom označil klub ako pozitívne, pokiaľ by ovšem k predloženie zmluvu nedošlo, tak o hráča javí záujem Liverpool, Arsenal, United a do hry sa vložil aj Thomas Tuchel, který v nedávné době projevil silný záujem privěz Masona do Bayernu Mníchov. Začneme tými manažérmi. Chelsea. Mm -hmm. Enrique out. Nagelsmann out. Dve největší jména. Ostává počet kterého fanouši... Jenom, jenom já to já to ještě doplním. Uh, Nagelsmann je out, protože on se rozhodl, že nechce. A Enrique je out, protože vedení Chelsea se rozhodl, že ho nechce. Mm. Že jsou dva trošku rozdílný jako případy tak jenom, aby to doplnili. Ale povídej. Já ja jsem ještě čítal, jsem ti to vlastně dostal na tom streame, že těch zpráv proč mě na Gelsman hrozně na internetě a z relativně dobrých zdrojů. Mm -hmm. Někde písali, že vlastně ty. To vedení nebylo přesvědčenou na Gelsmanovi. Někde vyšly zprávy o tom, že na Gelsman nechce čekat a vlastně chce si plánovat svoju budoucnost. Potom vidíme zase, že Chelsea... Uh, poví, že už toho týdně vymenuje manažera. a to potom zmysel, že však už ten Nagelsmann mohl počkat těch pět dní, nie. Takže uh -huh. těch zpráv je fakt velá a treba to filtrovat. Možno, možno, povedať, že to bylo také z oboch strán, že nie. Keď... No, ja, ja, hele, takhle, já ja beru čistě, co říká Fabricio, protože od ní mám ověřený, že uh -huh. prakticky to, co řekl, tak zatím jako byla pravda a on říkal, že Nagelsmann uh, odešel z vlastní vůle. Uh -huh. Ja len vravím, že idú aj správy po internete od serióznych novinárov, ktorí sa venujú Chelsea, že ani mm -hmm. ta Chelsea nebola 100% presvedčená na Galsmanovi. Mm -hmm. Hej, aby je, som je, je to možné, to, možný učiť, je to možný, aby možný. som to tak dal na nejakú pravú mieru. No, zdaklo to vyzerá tak, že Mauricio Početino bude manažérom. Možno to môžeme už považovat považovať za deal done. Uvidíme. Mm, Ještě bych počkal, ale je to blízko. Ale je to veľmi blízko. Vieme, že fanouška Chelsea Početína moc nemusia, nechcú ho. Čo ty a Početíno Chelsea? Len dodám, že Početíno bol vlastne jediným kandidátom v súboji právě s Grahamom Potrom. Nakoniec se rozhodli teda pre Potra. Čiže Početíno mm -hmm. je možnosťou pre Toda Béliho už netýždeň, týždeň, ale dosť dlhšie. Tak ako to vidíš? Mm -hmm. Jako početný je dobrý manažer, on prostě ve Spurs odvedl to, co prakticky teďka potřebuje Chelsea, nějakou tu přestavbu, koncepční práce, přesně koncepční práce, vytáhl Kejna a v Tottenhamu se fakt vedl výborně. To, že nevyhrál trofej, to je pravda samozřejmě, ale dostal se do finále ligy mistrů v Lize, tam byl druhý, třetí. Jinak dodám, dostal takže... se do finále ligy mistrů s podobně jako Tuchel s PSG. No jasně, a je velký rozdíl, jestli se tam se s nebo s Tottenhamem. Jo. Takže, takže jako tohle určitě jde u početína, uh, je to tam jakoby pozitivní. V té Paříži tam se mu to jakoby nepovedlo, ale ve finále prostě dostal se aspoň do toho sem, ligy hmm. mistrů. To není jako taková tragédie, není to tak, že by prostě vypadl dvakrát v osmi finále. A ale samozřejmě jako je to, to angažma bude hodnocený negativně určitě v té Paříži. Takže za, za, mě největší, za mě takhle, kdyby početíno netrénoval Tottenham, tak je to naprosto logická volba. Hmm. Problém je, že prostě ten Tottenham trénoval a fanoušci Chelsea mu to nikdy neodpustí. Já si myslím, že to bude podobný jako s Benitezem, že ho od začátku budou fanoušci Chelsea nenávidět. A za mě tohle nemůže skončit dobře. A, a protože to nemůže skončit dobře, pokud tě vypískávají a od začátku máš negativní energii. Tak snad to tak nebude, to. no. Ja Já jsem o tom myslím, těž že písal po... na Hero Hero a vrával jsem, že vlastně či už početíno, ale aj fanuško a Chelsea mají jeden cíl mm -hmm. a minimálně by tomu mali dát šancu. Jako jo, ale Početíno jsme tomu to... šancu dá. On se bude snažit chciet vycházet fanušekmi Chelsea. Mm -hmm. Ale aj Fánuško a Chelsea by mali urobiť taky ten ústupný krok, prostě vlastně krok spěch mm -hmm. a podporovat toho manažera od začátku podporovat ho dlho, nebo vlastně, mm -hmm. ako náhle se oni obrátí proti němu, tak to může skončit dalším výhodovým a dalšíou stratou mm -hmm. času. Je to tak, no. Takže. Je to tak. bude mít cíl, bude se byť úspěšný, už to dokázal. A myslí se reálně, že ho fanoušci Chelsea jsou schopní podpořit? Já si myslím, že. To Já si bude myslím, že minimálně v úvodě budu taky, že. No, dáme tomu aspoň šancu, ale mm -hmm. akonáhle náhle přijde možná nějaký první kríza, alebo že ty výkony nebudou také dobré, tak automaticky se voči němu obrátí a oveda skôr jako například proti Lampardovi, který je jejich velký miláček. Mm -hmm. Chápeš, že no, možná bude taký neutrální v úvodě, ale ako náhle to bude zlé, mm -hmm. tak to bude vždycky iba ak, nadávat, nadávat, ale ten chuj zo No, chápu, chápu, no. Já o to souhlasím, no. Já, já, já Doufám, osobně že být asi Bélin, tak početý na neberu právě tady z toho důvodu, no. Já bych som obral. Já si nemyslím, že to... Zalbys za mě, to, to i kampaň, vědomím, jo. Za mě to je kampaň doslova proti početínovi. Fakt je to kampaň. To, že on je zlý manažer. Ale to ne, že je zlý manažer, ale ty bys ho vzal, jako manažera Chelsea, vzhledem k tomu, že víš, že je Spurs a jaký jsou fanoušci Chelsea, jo? Já bych ho nevzal právě, já nepochybuji o tom, že je to dobrý manažer, ale já bych ho nevzal tady z toho důvodu, že prostě nechceš jít proti vlastním fanouškům uh, pra prakticky jako hned, víš, že... Ale zase Zober, ty jsi majitel, hmm. ty robíš ty rozhodnutí a ty rozhodnutí. No můžeš ještě. být oslavovaný. Mhm. Mm Rovnako je kritizovaný. Mhm. Mm ale keď se na to člověk pozrie mimo nějakého emotívneho hľadiska, že trénoval Spurs, tak početí je logická volba. Ne to jo, ale to emotivní rozhod, to, co ty mluvíš o emocích, ale emoce fanoušků by měly být součástí tvýho střízlivého rozhodnutí jako manažera, teda jako majitele klubu. Protože ty fanoušci fakt hrajou jako hodně důležitou roli a oni pokud toho trenéra fakt nebudou chtít, tak v té negativní atmosféře málo kdo dokáže uspět. To je pravda. A já osobně právě tady z toho důvodu bych početý jako nevzal, kdybychom uh, se bavili o Chelsea. Ale třeba věřit, že i ten početý nech dokáže dostat na svou stranu. Já si nemyslím, že ho úplně Myslím. hněď odpíšu. Možná budu taky neutrální, hmm. nebudu možno vyskakovat do neběs. Hmm. To asi nie, Hmm. ale podle mě budeme tam aspoň nějaký priestor Určitě menší jako v případě Lampard a iných dalších, ale budeme mít alespoň priestor na to, aby ich dostal na svoju stranu. Mm -hmm. A snad to vyjde Lebo jako mne je sympatický manažer, já se priznám No, taky. A to celé, že vlastne je vlastne neúspěšný, alebo že je slabý, vychází iba z toho, že vlastně ako odišel z PSG, že vlastně neúspěl z PSG. A s tím slavným triom Messi, Neymar, Bape, ktoré vidíme, že je absolutně nekaučovateľné. Hmm. Je to tak, no. Takže ja ako fanúšik, ja na to pozerám tak, tými očami, som zvedavý, čo dneska povedia chlapci inak v podcaste, že prostě početíno dává dáva zmysel. Ako manažer. Skutočne. Hmm. Hmm, uvidíme. Máme, tak máme podcast, čo si tam to rozoberieme ešte víc. Takže mi nám vy do či početíno áno alebo nie. Já ja vravím, z môjho názoru je na něho akože obrovská kampaň. Skrz to, ako mu to nevyšlo s tým PSG. Hej, takže to je celé, no. mm. Ale inak pre mě výsledky hovoria v jeho prospech. Zdokonalil mladých hráčov, vybudoval množstvo. Mm. A čo je dôležité, já ja vím, že fanúšky Chelsea to nechcou počuť, lebo oni si myslia, že prestavba, trvá pol roka a že hned se budou vyhrávat trofeje, početíno nemusí být úspěšný v Chelsea skrze to, že vyhrá trofeje, možná bude dvakrát druhý, mm -hmm. potom se odvolá a ten manažer na jeho práci iba naviaže. Jo, jo to já si myslím, že oni skvělý na, na, na tenhle základ. No, to... Takže to no, v tomto, tomto směru udělal výbornou práci. No, to právě. Je práve. A já vím, že fanúšikovia Chelsea budú vždycky rozprávať to svoje DNA, že aj v prestavbe sa musí vyhrávať, byť hore a podobně. Nie, nemusí. Aj keď na to možno oni sú, že si to želajú a myslí si, že áno, ale to, pravda nie je. A možno početino bude úspešný v tomto smere. Prostě, ja neviem, bude dvakrát druhý. Možno nedostane na nejaký veľký úspech. To Bailey si povie OK. Tak zím už trofej nedotiahnem, ale dostal nás hore. Prešel si tou hmm. hnusnou, odpornou, náročnou fázou kterou ne, mm -hmm. ne vlastně uh, Graham Potter a přijde tam jiný manažer mm -hmm. a potom to už předvětě na ty trofeje mm -hmm. samozřejmě on se sa to začne nemusí možná z zhorí a možná i on vyhrá ty trofeje už já nevím ale no yes, no yes no já si myslím že Početino má předpoklad udělat dobrou práci v Chelsea mm. a být početínem si do ne Netrenuje už dlouhou dobu Hmm. Ako fakt, netrénuje dlhú dobu, z aktuálnych ponúk, no akému mu prídu, a Chelsea je lákavý projekt. i keď sú aktuálně fakt v prdeli, je to lákavý hmm. projekt. Ja o to souhlasím, no. Samozrejme, určite sa opäť vyťahnú hlášky o tom, ako rozprávaš do Chelsea nikdy a tak ďalej a tak ďalej, blá, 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 lebo to povedal. Ale myslím si, že je v pozícii, kedy aj on chce a on chce pracovat už, se fakt netrénuje rok. Hmm. přijde skvělý support, skvělé mladé mužstvo. Uh -huh. Ak je profesionál, tak to vezme. Mhm, uh -huh. souhlasím, no. Souhlasím, na to vidím stejně. Nemá co ztratit. Kde jindy si ho Něko má. Predstaviť? Má co ztratit, má co, má co to určitě má. No jako má, ale... Ale, ale asi souhlasím, že v jeho pozici bych to tak... Zase není v pozici, že si může úplně tu práci vybírat do každého mužstva, že je v pozici... Právě, Není no. to manažer, že si pověš, no odvolají Ančelo a početíno bude automaticky pozice číslo jedna pro něj. Chápeš? Uh -huh, Ako uh -huh, může být free, no, no, ale není také, že pověš si, jo, tak to bude jasný početíno. To mhm. Uh -huh, uh -huh. Takže... Šubzím do Chelsea za mě teda. Hmm, hmm, hmm. No, uvidíme. Ale skoro na To je ještě zajímavý, no. Jo, a, a za mě asi ani ne. Já, já jsem rád, že na Gozman půjde někam jinam, protože uh, na Gelsman právě naopak odpočitý počitý si podle mě může hodně vybírat. Jo. Já myslím, že pokud skončí Ančeloty, tak na Gozman je jasná volba do Reálu. Tak na Gozman se te teraz krásně hypeuje na Tuchelovi. On ani pracovat nemusí tak. a svoje jméno si zlepšuje. Je to tak, je to tak, no. Dobře. takže tak máme youtube YouTubeovou část s tím, že na Hero se teda podíváme na ty ceny. Ceny v fotbale tradičně. Je tam toho raketa, jak jsme říkali, 171 cen CCA. Mm. A máte se na co těšit. Takže na oslavu Dne DNA samozřejmě tohle nemůžeme nechat a abychom neurazili fanušky, kteří to chtějí mít. Jak to bylo seriózní? jsme na YouTube zůstali seriózní a na Hero si můžeme dělat píču. <laughs> Protože některé věci, co tam mám napsané, by nebyly OK, kdyby vyšly na YouTube. <laughs> Takže prajeme vám pekný mezinárodní den DNA. Napište den DNA Jasně, do tak. komentára. Podporte trošku algoritmus. A jako jsem povedal, Hero Hero fotbal tradičně se trošku mení. Je tam oveľa více kontentu a ještě bude přibudat. Takže máky se na co těšit. A právě možná i ten merch zrobí, ne? Yes, dáme to. Dáme merch, ale jak vyjde merch, tak bude třeba první měsíc jenom pro hero. Mm. Dobre. Pozitivní, ne? Jo, hodně pozitivní. Jak solše. Yes. yes, kluci v Discordu já Yes. Já ja ještě tak dám aspoň nějaké tři ceny, abyste mali tušeně, že co tam může být. Cena Vilka a Práži za nejlepší herecký výkon, keď hovoria, že jim nevadí dostat sedmičku od Liverpoolu, Uh, samozřejmě potom nesmí chýbat cena GGO Donarumu pro nejlepšího náhradníka. A jakou tu máme takovou cenu? Ještě Máš tam nějakou srdcovku? Mm. Ty vápečky, já se podívám, co tam je. My jsme to hodně přečetli. Je jako za mě cena Fatio za nejlepší desítku, která ne, není v sestavě. <laughs> uh, nebo cena, cena velká pro nejsvětlejšího Rudigra. Cena Hálanda za největšího kaziče DNA a úpadku týmu. Cena osim Hna za nejlepší plnění úkolu od trenéra, to je hodně hero cena. To je hodně hero cena, kterou ne každý pochopí, ale. Yes. Cena Freda pro nejlepšího podavače ovladače. no <laughs> tak je štandardná cena už. Yes. Cena kvadráda za nejlepšího levýho wingbacka na světě. Tak tam mám, veľk, tam mám, jako velký překvapení, to nebudeš čekat. Ale, ty si opět vymýšlel, a ty všechny taky blbé scénáře, hej, prostě, yes, ho, já, ježiš, já to mám, a to mám velký věci, no, uh, ta, a tady mám taky výbornou odpověď, cena Čupu Motinga za nejlepší náhradu za Levandovského, <laughs> to se, to, to bylo tak kreativní, že to nepochopíš, jak moc kreativní, Páne bože, tak ty jsi zase išel, ty to omá, no, bože, dobré, pojďme na to. Yes, tak jo, takže přesouváme se na Hero a vidíme se v týdnu s váma na YouTube o podcast o Chelsea. Zatím ahoj. Čau tě.